si ještě vystoupí, ne? A jo, tam už ne. No a já tam už by jsem měl to, co jsem měl k obědu, bych měl v gatíku. Že on máš takovou štěstí, jako že ani žáte, mamička doma manželka. Teď si říkal úplně něco jiného před chvílí. Doběhni tam rychle. No, a stojí? Ne. Jo? Otáč. Jo, jenom, že víš co, ono v tom kopci se otočí, to nejde, že se to nahne. No. Já mám tady příručku vole, od Amíku, vole, jak se otáčí v kopci. Tam to je napsaný, no. Skočíš a utečeš, ne? Tak to se napsaný ještě do konce teda. To ještě taková jak výzva. Ne. Nejhorší je ty vole, když se dostaneš do nějakého bodu a nejde to ani tam. Tam? No. Ano. Terén samozřejmě, žádný zlato, žádný terén, nic, předváděcí mladší, No, to jasně, jenom stojí je to před braní, výlohou. nebudu ničit, ne? No jasně. To ne, jako když to někomu prodává, jako víš, tak no. No to je tak, jako Jo, dneska jak říkám vlastně, ano. Teďka půjdeme v klíčku, je to nový, nebudu No, žádný bahno, ani asi. A nahoru to se nevypůjde, to je vypůjde. Dáme dáčí. No ale jako jsme jeli Dalibore, tak tam byli tam a Sokolově. Už jsme přejeli, hlavně jeli jsme jako na Oloví a teď jdeme lesem dolů, dole Oumos a takhle dál se byl vidět výjezd takový. Hele, už letí. Ty no, to převrátil. Jo, letí. Parádně. Jo, převrátil. Mazej. Ty vole. Já jsem to věděla, jak letěl.
Jo. No, vlastně před země, jak se jí odkop, ty vlastně, pak se mi držel, říkám, že je pustí dolů. Teď jsem to akorát se o tom bavili, ty vole, nebo už nějaký rachot. Možná i ten skok tam bude vidět. Teď hlavně nafilmuj nás. Ty vole, vy jste mi Jak dali. lapáme po dechu. No, teď tam jste Vykulení všichni. oči. A to ještě nevíte, že od spora jsem funěla já, jo, jak jsem to točila, takže... Háca, pojď se taky podívat. Hele, kdo to tady leží? Tak. Já mám prdeli do plíci. Ty vole. Na to ležíme 3 hodiny na rovině, ty koko. Někdy, že už jsi na konci. Co, tady určitě někde vypadlo názadí, ale... Men co, nechceš to spíš tamhle? Hele, vlastně, kde to má názadí? K tomu stromu. Vypadlo ven, Má Tady si jedeš. Na kolo ti vypadlo názadí, já nevím. Víš, jako, když to vytáhneš tam, máš na tom prostor se otočit. Jo, tamhle, no to jo. Tam a že se takhle otočíš. Sice nevím, jak chceš je dolů. To musí projet tady. No. Tady to před. A To tady jsem se snažil tady, jo. potom to. Ale pak to byli na ten levý strom, no. Máca, přijeď pro mě! Věřím tomu, že ti řík Peťovi, tyhle kopně to vyjít nahoru, tak ten šílen to kopne a nevím, jestli jede teda. No? A ty jsi vyjel tady, tudy. Ne, tam ven. Ne, Tady jsem vyjel, no. tady, Dílej jsou stopy, ne? vyjel. Jo, jsem tak to vzal. ten No. břeh si dal, jo? Jo, teď já jsem vám říkala, že vyjíždí. Tady to jsem dal a chtěl jsem to takhle dáme No. na druhou stranu A už zletěl. vrátím, no. No, Ten kousek už nevyšel. Tak není to nic nějak. To se dá Zrcátko, no. no. tak to nevyjede, vole. Jo, takže co zvenku jedu, vole. Už je to převrácený jako vy, takže jako... Ale dobrý. To chytne? Světla. Asi tam máš zbrklou, ne? Jo, ty mu můžeš pomáhat, Maria. Jo, jo. To tady nemám, no. Nemáš to asi to přepnutý, máš to přepnutý? Jak jste vyndávali to lano? No, nepotří se. Víš co, on se musí otočit na věk, aby zaskočila. Rukličkou otoč. No už je zaskočená. Jo? Jo. Je zaskočená. Jo. Ale víš co, když ji vytáhneš tak na věk, by měl točit na volno, ne? Ale on netočí vůbec. Jo, to máš pro krásu. Hasi si světlo, jo, ne? Hasi si světla, šetři si baterku. Dobrý. Já to začínám. No, nabíjej a pojď. Nemáš strach, že to ujede? No, to už známe tohle. No, To bude dole, no. už ne. Tak to je to. Já ho podržím, pojď. Jo, já jako bych se přivázal k tomu pasu. Už ho nebudeš potřebovat. Já bych to dal ještě tam na ten strom od tobě. Takhle Jirka tahal ven
šláp na brzdu a letěl z kopce znova. Keď si budou poslouchat. Si myslíme, že každý přeběhne do kopce. A máš šlouk? Jo, vidíš ho. Nahoru už neběží. A už nejedeme ani už. No, ono dolů se jde hůř, nahoru a už ho musí zase zabírat, no. Tyhle není výška, aby se něco nestalo. Ale Se na tebe tak já prostě to dělá to jméno, podívám, Venco. nevypadám věru zlé. Říkal Matej. To fakt tady dál nahoru. jo, teď já jsem ho viděla, ono to tam ale asi bude natočený, jak letí, ono to nebude moc vidět, ale... Jsem ho viděla, jak vypadnul, jak se to valilo, já myslím právě, že to spadlo to, že spadla na něj. No, na tom to asi potálí velice pozornou. Jo, to taky. A zastavila Ty se vole, na druhou dole. ježiš, co dělá? Normálně... Hrozně ho mám mé stres. A je to první, že ještě tam zarazilo.